Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dnes je to takový speciální, protože tady s mojí kámoškou. Ahoj. A jak jsem vám slíbila, tak jsme teda venku, jsme teda tady u pana Kozáka a vám ještě ukážu, abyste ho viděli líp. Vidíte ho? Já si myslím, že jo. A jestli chcete vidět, jak se vede doopravdy, tak to takhle. Takže Kozák. I porkyně. To je super. Jako se tady schováme, protože tam jdou nějaký chlapy. Nevím. Jdu tam takhle. A naši věci. Pardon. Pozdravte, pane Kozák. Čau. Ale. Ahoj, mě můžete znát z YouTube také. Až je moje kámoška. A jinak chcete vidět naše obydlí. Tam bydlíme, no. Brambůrky, kola, to musí být. To musí být prostě. A takové brambůrky, tady máte takové tašky. A co takhle upytlej. Počkejte. To si je sobě, vole. Má sluchátka. Moje boha. No, to je to video, když tak ještě natočím ještě u nás doma a teď jim čau, čau.